vláda v účinnosti od 16. března 00:00, to znamená za 59 minut, do 24. března do 6:00 ráno zakazuje volný pohyb osob na území celé České republiky s výjimkou cest do zaměstnání a k výkonu podnikatelské nebo jiné obdobné činnosti. Za další zakazuje s výjimkou, další je nezbytné cesty za rodinou nebo osobami blízkými, s výjimkou cest nezbytných nutných obstarávání základních životních potřeb, například nákup potravin, léků a zdravotnických prostředků, hygienického zboží, kosmetiky a jiného drogistického zboží, krmiv a dalších potřeb pro zvířata, včetně potřeb příbuzných a osob blízkých, zajištění péče o děti, zajištěné péče o zvířata, využívání nezbytných finančních a poštovních služeb, doplnění pohonných hmot. Dále s výjimkou cest nezbytně nutných zajištění potřeb a služeb podle písmene C pro jinou osobu, například dobrovolnictví nebo sousedská výpomoc. Dále s výjimkou cest do zdravotnických zařízení a zařízení sociálních služeb, včetně zajištění nezbytného doprovodu příbuzných a osob blízkých a zařízení veterinární péče. Dále s výjimkou cest za účelem vyřízení neodkladných úředních záležitostí, včetně zajištění nezbytného doprovodu příbuzných a osob blízkých. Dále s výjimkou výkonu povolání nebo činností sloužících k zajištění bezpečnosti, vnitřního pořádku a řešení krizové situace a ochrany zdraví, poskytování zdravotní nebo sociální péče, včetně dobrovolnické činnosti. Dále s výjimkou individuální duchovní péče a služby, veřejné hromadné dopravy, další infrastruktury, služeb pro obyvatele, včetně zásobování a rozvážkové služby, veterinární péče, dále pobytu v přírodě nebo parcích, nebo cest zpět do místa svého bydliště a pohřbu. Vláda doporučuje zaměstnavatelům využívat nejvyšší možnou měru práci na dálku, pokud ji zaměstnanci mohou vykonávat v místě bydliště. Daňové přiznání na daní z příjmu fyzických osob, ale také právnických osob, to znamená týká se to fyzických osob, živnostníků a všech podávajících přiznání, ale týká se to také právnických osob, které třeba malá SROčka podávají přiznání povinně už teď k 1.4., tak mohou takzvaně bez v klidu, bez hrozby jakýkoliv sankcí podat tato přiznání až 1.7. letošního roku, takže získáváte klid doby 3 měsíců. Stejně jako pro ostatní občany, i pro policisty platí to, že by se měli vyvarovat těsného kontaktu s lidmi, ale rozhodně to není o tom, že by policie vyklidila pole. Samozřejmě kontrolovat dodržování bude jak státní, tak městská policie. V případě samozřejmě toho, že vojáci budou povoláni k posílení policie i mimo hranice, tak by to byli vojáci, celníci nebo další příslušníci bezpečnostních sborů, ale na to jsou příslušné předpisy. A k tomu prvnímu, nikdo nikomu nezakazuje jít na procházku. Vy tam najdete v tom, tuším, že to je bod H, ale to je vlastně jedno, najdete možnost jít do parku nebo do přírody, ale já prosím, aby to lidé chápali, nebo aby si to vykládali tak, jak to bylo myšleno. To znamená, je potřeba na minimum omezit mezilidský kontakt. To znamená, pokud budete s někým, s kým žijete v rodině, v bytě, z domu a půjdete se projít do parku, tak vám to nikdo nezakáže, ba naopak je potřeba se občas vyvětrat a projít se, jít na vzduch. Ale jde o to, abyste do toho parku nešla napřed před zahrádku a tam s 20 lidma se dávala pivo. To jsem viděl tady několikrát a musím říct, že takovéhle chování je naprosto nezodpovědné a nebezpečné. Já vás prosím ještě jednou o to, abychom všichni zachovali chladnou hlavu a používali selský rozum. Tady nevypukne žádná policejní represe, která bude, kde ty policie bude honit lidi a nutit je, aby se prokazovali, jestli mají papír na to, že jdou do práce, nebo jestli mají papír na to, že jdou nakupovat. Policisté jsou normální lidé, kteří samozřejmě nebudou nikoho takto lustrovat. Celý smysl toho opatření je, aby si lidé konečně uvědomili,
že opravdu je závažná krize a jediný způsob, jak se dá čelit tomu, co se děje v Itálii, jediný způsob, jak se dá čelit těm 368 mrtvým denně, je to, že to těm lidem konečně dojde, zůstanou doma, budou chodit akorát do práce a maximálně si nakoupit a že to prostě společně aspoň těch 10 dní nebo 14 dní vydržíme. Paní redaktorko, těm lidem hrozí to, že někoho nakazí a on pak umře. Nechte mě domluvit. Těm lidem hrozí to, že někoho nakazí, on pak umře a jim to bude celý život líto. To je to nejhorší, co jim hrozí. Tak. Ale my jsme na minulém zasedání vlády vlastně jasně zařadili vlastně šíření koronaviru, a teďka neříkám asi úmyslné, ale to není k debatě, že je to trestný čin. Prosím? Jasně, že to jsem ve finále trestný čin, ale já se snažím využít té situace tady, když na nás koukají ty kamery a přesvědčit ty lidi, ať uvažují hlavou a dělají všechno pro to, aby se nám tady nestalo, co se stalo v Itálii. A jestli všichni budou poslouchat to, co jsme dneska odhlasovali, tak máme obrovskou šanci, že to nestane. Pokud lidi nebudou poslouchat, tak do toho spadneme jako Itálie. Zakazuje se provoz taxislužby, ale s výjimkou, jsem říkal, taxislužby rozvážející potraviny nebo osob s oprávněním řidiče taxislužby. Což vlastně znamená, že takzvaní klasičtí taxici budou jezdit, takzvaní sdílené taxislužby jezdit nemohou, je to hůře kontrolovatelné, ale pak, že oni fungují a rozváží potraviny, a to velmi často oni fungují i v této pozici, tak samozřejmě mohou. Čili klasická taxislužba zakázána není. Za druhé, co jsme zabezpečili pro zaměstnance Českých drah, průvodčí, to, že nebude nutné, respektive nemusí si pasažéři kupovat jízdenky ve vlaku. Fakticky to znamená to, že pokud si nekoupí jízdenku přes internet anebo si ji nestihne koupit na nádraží, tak doposud to bylo tak, že si ji mohl dokoupit ve vlaku, nemusí si ji kupovat a bude dovezen do cílové stanice, tak abychom eliminovali vlastně vztah mezi tím průvodčím a tím dotyčným.